A riziko požáru je tady údajně velikánský. Na druhou stranu je pravda, že poslední velký požár tady zažili a je to už 330 let. Bylo to v roce 1689. Ale zkrátka a dobře, je to rozhodnutí, který nikdo z nás nedokáže ovlivnit a nikdo z nás na něm nemůže nic změnit. No, ale zase k veselější věce, máme tady Jihomoraváky, a teď nevím, jestli si můžu říct, úplně troufnou Brňáky, to myslím, že úplně není Lukáš, ale není to daleko. Lukáš nekvapil, Petra Řiháková. Lukáš, tak od letoška na 7. spolujezdce má pořád jenom nějaký holky. Lukáš, je to lepší než s chlapama? Něco, jo. Všem jako já, když prostě jedu a moje žena sedí vedle mě, tak si jako říkám, kolik let v base můžu strávit, jestli řekne ještě slovo, v čem je to jednodušší? Tak na, to, jako v tom autě ne, to všichni známe, to není celá, pak je to vždycky lepší. Zeptám se i samozřejmě, jaký je to z pohledu spolujezdkyně? No tak já od začátku střídám jenom chlapy za volantem, takže já jako co k tomu mám říct, jo. Ne, tak já jsem čekal jako nějakou pochvalu třeba, jako, nebo tak něco v tom slova smyslu. Jo, je fakt šikovnej. Zavolatel. Je zvláštní, že vždycky všechny chlapy napadne okamžitě to samý. Tak, nám se tady před chvíličkou myhlo další pomalovaný auto, ale to byla městská policie, kterou tímto srdečně nějaký zdravíme, protože ty budou mít zítra taky plný ruce práce. To všechno uhlídat a ošetřili. Lukáš nekvapil, který od roku 2016 jezdí Opel Adam Cup a od letoška se na 7. spolujezdce střídá jedno děvče vedle druhýho. Ale to nevadí, je to Opel Adam R2, který je mnohem silnější, než jsou ty pohárové Adamy a patří mezi ty nejlepší auta v těch té třídě.
23 a je to Lukáš Nekvapil s Petrou Tihákovou a tentokrát tady zase nějaký pohárek máme, protože jsou 11 absolutně, ale hlavně druzí ve třídě 6 a v rámci celé té Relíz Prince série. Lukáš Nekvapil a Petra Tiháková.